Slyšíme se? Slyšíme se? Tady David. 26-letý rodák z Krkonoš, který si do svého životopisu může napsat řadu filmových trháků, které si možná hned zítra pustíte na Netflixu. Greyman, Nebezpečné známosti, Na západní frontě Klid, Králíček Jojo a nebo v seriálu Carnival Row. Dnes se slyšíme s filmovým kostymérem Tomášem Kučerou. Slyšíme se? Ahoj Tomáši, vítej ve studiu Radost a v podcastu Slyšíme se. Hej, Davide, děkuji za pozvání. Rádo se stalo, jsem rád, že jsi přišel a první otázka je opravdu zásadní pro všechny, kteří se pohybují okolo kostýmu a vlastně, vlastně pro nás všechny, pro všechny lidi. Dělají šaty člověka? Jako řekl bych, že asi ano, protože když se kouknu občas na ty komparisty, v čem přijdou a mnohdy přijdou i třeba bezdomovci, že jo? a pak je navlíknem do kvádra nebo prostě smokingu, tak prostě je to úplně jiný člověk. Na česa je, dej sem tam nějaký make-up a jak říkáš, úplně jiný člověk, takže ano, vše dělají člověk, abych řekl. Jak moc si podle oblečení poznáš, jaký člověk je uvnitř? Máš na to nějaký speciálně vyvinutý instinkt? Mm, to bych asi úplně neřekl, ale jako spousta lidí jako rád vyjadřuje sama sebe jako skrz oblečení, takže ano. Asi by se dalo takhle říct, že člověk chce sám sebe vyjadřit skrz oblečení, ale nevím, jak to úplně jako, jestli to vnímám já i tak to, ne každý to takhle má, jsme každý individuum, takže Jasně, ono to možná někdy může sklouzávat k nějaký povrchnosti, že, jo? že jsou vtípky, no dobře, sandál, ponožky v sandálech a to je mi jasný, jaký ten člověk je, ale ona to stoprocentně nemusí být pravda, on to může být třeba vysokoškolský profesor a hmm. velmi kvalitní člověk, takže mě spíš zajímalo, jestli když ty takhle, jak říkáš, přivítáš komparzistu a má na sobě něco, řekneš si, to bude určitě takovej a takovej člověk a trefíš se, jestli, jestli máš jako kostymer, na to nějaký lepší konekse. No člověk by měl mít pro to trošku takový ten cit, že jo, co tomu člověku padne, hlavně i konfekce, aby to, aby tam s tím člověkem, když přijde na ten fitting, a aby to netrvalo prostě třeba jako více jak půl hodiny, protože ti za den může přijít třeba i 50 lidí, že jo, možná i víc, protože když děláš pak velké dobovky u velkých filmů, tak hol to chvíli trvá, než tomu člověku nejen dáš to správný, co má mít na sobě, když hlavně když děláš dobovku třeba, ale hlavně, aby se to líbilo tomu výtvarníkovi. A teď naopak, co všechno můžete vy jako kostyméři a tvoji kolegové kostýmní výtvarníci udělat s člověkem? Pracuješ u velkých produkcí, tak hádám, že není problém dělat zázraky na počkání, nechat zhubnout 10 kilo, nechat přidat 10 kilo, vzhledově zemřít i ožít, co všechno vlastně a my jako diváci to nevidíme v zákulisí, co všechno se dá dělat, jakou iluzi dokážete vytvořit to tak občas vzniká, že na place, když seš, tak teďka všichni by to nejradši chtěli teď hned, ale holt neušiješ třeba i nový oblek, nový spokning, nový šaty barokní, že jo, teď hned na place, takže mm, nevím, jestli myslíš kouzla, tak třeba teď mě asi konkrétně něco nepadá. Viděl jsem vystřelený mozek třeba. <laughs> Aha, tak tohle to je spíš otázka spíš na speciální make-up nebo možná uh, speciální efekty, Záleží, tohle teďka jde mimo kostým vždycky. U nás může být třeba postřely. Když třeba na někoho míříš, pak ho zabiješ, tak mu může takhle bouchnout. A my to můžeme třeba občas i skrytý postřely tam dáváš, našiješ na kostým, abys třeba nezničil zbytečně kostýmy. Samozřejmě, když se točí třeba nějaký přestřelky a tak dále, tak musíš mít třeba i několik, několik, stejných kostýmů, aby se pak jako řekli, jo, režisér chci další, tak jakože další pokus, tak přelíkneš kaskadéra třeba, že, že, že ty lesce dělají jenom kaskadéři, ne kompresti ani herci. No, herci jakdy? Jak kteří, že jo, aby se nezranili a tak. Takže to dělají prostě specialisti a to jsou kaskadéři. A na ně musíš mít prostě několik uh, těch kostýmů aby měl několik pokusů zároveň, takže... To to znamená, že když vidíme scénu, kde někdo do někoho střílí a objeví se tam ta roztržená halenka a zaletí krví, tak to nutně nemusí znamenat, že ten kostým se zničil, že vy to dokážete vymyslet tak, aby se no, zničila jenom nějaká část přelepená? Mnohdy to může být třeba i speciální vizuální, takhle, vizuální efekt, to taky může být, že se tam pak dodělají. Třeba ano, někoho střelí, ale nemusí z toho vytéct krev, ta pak může být dodělána v postprodukci třeba. No a když jsme se bavili o těch vizuálních, narážel jsem třeba i na tu váhu, tak jak moc se ve filmech profesionálních objevují takové věci, jako jsou vycpávky a naopak korzety, stahování a třeba právě regulace nebo předávání váhy? O, tak korzety, ty se používají běžně v barokní a rokokový době, zároveň v jiných dobách. A jestli nějaká herečka jako si touží být hubenější, tak samozřejmě můžeme jako nadspat do korzetu, ale Uh, zatím jsem se s tím tedy osobně nesetkal, protože mám spíš na starosti pány, když už mám tady nějaký herce, tak spíš pány než ženy. <laughs> I přesto, jako že jsem teda gay, tak uh, stejně jako některé ženy si přejí být spíš jakoby, uh, s nějakou kostymerkou než no. Některým to je zase naopak jedno. Když se s tím nesetkáváš, tak řeší herečky a herci i. I komparzisti svůj vzhled, když jsou v práci, když jdou hrát někoho jiného, mluví do toho kostýmérům, že by chtěli tohle víc připnout, víc zapnout? Uh, no, pokud je to u komparzu, tam se to moc neřeší, protože jako na to se moc nehledí, ale pokud je to herc, tak samozřejmě tam už se na to bere trošku ohled, protože přeci jenom se k němu přistupuje trošku jinakým způsobem. No. Samozřejmě, jako. Jako nedám. Aby to nevyznělo zase tak, že dám komprezitovy boty co mu naschvát tlačí a prostě mu je nevím. To zase ne, jako samozřejmě se snažím i jemu poskytnout ten nejlepší, když to tak řeknu, byl bez service, no. aby se mu v tom jako dobře hrálo. Jo, ale samozřejmě čím větší hvězda, tím větší má právo mluvit do třeba i vzhledu toho kostýmu, tak aby se v tom jo. cítil cítila. Řekl bych, řek, že jo, že chceme jim víc jako stříc, nechceme je v tom mučit v tom kostýmu, ale samozřejmě výtvarník pak má nějaký jako. Nějaký přání, jak by ten kostým měl vypadat a nevím, jak moc my pak máme jako, jak to říct, tu možnost mu dopřát ten komfort, no. Se? Kolik času uh, trávíš přípravou na samotné natáčení? Když se řekne kostymer, tak si každý představí člověka, který stojí už ten druh, vytáhne věc, navlíkne a tím jeho práce končí. No to tak není, k tomu se dostaneme. Ale mě zajímá teď to, co je před tím větím na plac. Uh, jak vypadá příprava? No jestli to myslíš úplně od píky, úplně start, ano. všechno, tak uh, většinou to začíná kostýmní výtvarníkem, kostýmní vedoucí, která se najme další lidi a pak spolu obraží obráží buď sekáče nebo půjčovny kostýmů, záleží prostě co točíš. Když to má být třeba, když to měl být grejmen, tak samozřejmě skupeš sekáče, normální obchody, pak když to má být prostě barokní doba, rokoková doba, tak si to počíš zase z, z těch, z půjčovém, třeba z fundusu. A to děláte přímo fyzicky vy kostyméři. To ne, není, že připravíte seznam a nakoupí to produkce, ale vy fyzicky chodíte a vybíráte si ty jednotlivé kousky. Většinou ten výtvarník to chce mít nějakým způsobem asi hádám před pod kontrolou. A když ne, tak to může dělat pak ta vedoucí kostýmí a vezme si k sobě třeba nakupčí, záleží na situaci. Takže v Grejmanovi, který to je jeden z nejnovějších filmů, který je teď nově taky na Netflixu, a tak můžeme vidět třeba i šatník pražských secondhandů, je to tak. Co si tak pamatuju, tak my jsme všecko vybalovali, ale něco málo se jako pak dokupovalo, ale vlastně se myslím spíš všecko dovezlo s No A jinak zároveň vím, že jsme i něco málo posílali my do toho, do Ameriky, protože některé scény, co měly být jakoby český, se myslím točily i v Americe. Proto jsem náhle třeba v Karbici našel prostě, co přiletělo z Ameriky a vlastně jsem v tu chvíli nevěděl, proč to přiletělo z Ameriky. A byly tam prostě policajské uniformy. No pak, když jsem viděl ten film, tak mi to došlo, protože tam třeba nemocnice se nenatačila v Česku, na tož, ale v, v byly, byla představena jako česká nemocnice. Všechno tomu víceméně napovídalo, ale myslím, že to místo Nejsem si úplně jako stoprocentně jist, ale myslím, že to bylo natočeno v Americe. To je pro film ostatně typické, k tomu se taky dostaneme, že se netočí kontinuálně, ale skáče se z obrazu do obrazu a je tam taky velká, velký riziko nebo velký procento příležitostí udělat chybu a i v těch kostýmech a to je taky tvoje práce, že musíš hlídat, aby herci vypadali stejně od začátku do konce, případně hlídat tu dějovou linku, pokud někde něco ztratí kus oblečení, tak aby si ho potom už neoblíknul za týden na pokračování té scény, je to tak? Přesně tak, V kostymeři musí dodržovat určitou kontinuitu, kvůli tomu tam jsou i vlastně skripti, skriptka, když je to žena, která taky hlídá, aby to prostě bylo v tom filmu nebo seriálu návazný. A já hlídám právě, že je takový, jako když ty máš třeba na sobě tu košili, aby byla prostě rozeplá, a v druhém záběru, aby se neobjevila, zase zaplá. To už je pak prostě chyba, to je jasný, že A to je jedna z, jakoby, z hlavních i náplní, bych řekl jako kostuméra na place, musíme hlídat tyhle ty návoznosti a pak je to třeba i ten komfort, když třeba točíme v zimě a herečka nebo herec má prostě na sobě letní šatičky, tak prostě stojím za ním nebo za ní s teplou bundou, nebo s nějakými komfortníma botama, nějakýma hřejítkama, cokoliv, co v tu chvíli jako je možné jako, uh, Aplič, je, prostě aplikovat. aplikovat no. mm, A nebo, termoprádlo a různé vrstvy neviditelné navlíkáte, No, co? přesně tak. Uh, spoustu kostymérů to nazývá jako podávat servis. Nevím, jakože dost často se to jako rozlišuje uh, s českýma filmama a s, uh, se zahraniční produkcí protože na těch českých filmů je to takové asi nejspíš rodinné. Já žádný český film nikdy nezažil, vždycky jsem na těch zahraničních, ale by na těch českých je to víc rodiny, zároveň se to nerozdělí jako herecký a komparzní kostyméři, všichni se starají vlastně tak nějak o všechny. A nějak se tam jako nerezlušuje úplně tak jako u nás třeba, no, v zahraničních produkcích. No a kromě toho, že tedy oblékáš komparzisty a potom některé, některé herce, teď v Grejmanovi to už byly i větší hvězdy, je to tak? No, hvězdy bych tomu jako jo, dobře, můžeme tomu říct hvězdy, ale, byl to... to <laughs> ale bylo to... ne, to Ale byl to kaskadéři, já vyložně žádný herce neměl na starosti, ale měl jsem na starosti t... kaskadéra, který jako je mnoha, co jsem tak zjistil posléze, v mnoha filmech, marvelovkách a tak dále, který vyloženě byl v té tramvaji a bojoval s Goslingem. Tak kromě toho, že oblékáš komparzisty a některé herce, tak hmm. občas s nimi kromě oblékání řešíš i řekněme intimnější záležitosti, třeba si šil takový malý pytlík, no. Pytlíček, řekněme, na pytlíček nebylo nic vidět na erotické scéně, jak by si popsal uh, tu hloubku, intimní hloubku toho vztahu mezi tebou a tím, kdo, na, kdo jde na kameru? Jste si docela blízko při tom natáčení. Ano, když je potřeba, třeba ano, i tam dole potřeba je třeba vyčistit, když je nějaká scéna a něco se mu dole prostě zamaže a tak, tak i tam občas musím šánout, no, ale jako záleží. Já... Uh, nemám většinou starosti ženy, takže i tam je, ale občas potřeba, když mají na sobě šaty, které jsou průhledné, potřeba jim třeba zálepit bradavky, aby nebyly vidět, aby to nulo pro ně třeba nelichotivé. U chlapů to může být suspensor třeba. Uh, záleží no, na scéně, jestli to je sexuální scéna, tak uh, je třeba i uzavřený plac a objeví se na place intimacy coach coach, myslím, se to takhle říká. A ta by měla správně ukazovat i ty sexuální asi polohy a jak by to mělo vypadat tak, aby to bylo co nejvíc přirozený, ten sex, protože ne vždycky těm hercům to může být třeba i příjemný, že jo? když tam je kolem tebe miliony očí a teď tě všichni sledujou a čekají na to, jak to jako bude vypadat, tak to asi provedeš, že jo. A navíc ty třeba seš jako skoro hatej, tak <laughs> A právě proto i na tyhle intimní scény máme třeba i speciální, prostě třeba i box v autobuse s intimními jako věcmi, co jsou třeba právě to a ty bradavky pro ženský, pak to může být prostě uh, takový jako by trenky, uh, pro herce, aby jako to aspoň vypadalo, že toto, kterou, uh, že no a to je hm, Takže tady, to je ten pitlíček, o kterém jsem mluvil, takže ten zakryje tady varlata a penis, ale vypadá to, že je nahý jinak. No to byla... ale, ale neukazuje svoje intimní partie na place. Ne, ne, to... ne, to... <laughs> to určitě na ne, to natočíme. <laughs> ale to to bylo spíš takový vymysl tam zdejší, když jsme točili ve uh, Španělsku na Kanárech, no tak uh, tam se to tak nějak jako vymysl, nevím jestli se to jako reálně použilo, myslím, že se nakonec použilo něco jiného, než tohle to, no. Takže se běžně se používají ty nějaké připravené kryty, jako vypadá to jako suspenzor. No záleží. Já osobně jsem třeba ještě žádný jako se, uh, se sexuálníma scénama neměl zkušenost, takže zatím úplně nevím v tom ohledu, ale... Jako kostymer. Jako kostymer. <laughs> Dobře, musím podepnout jako kostymer. <laughs> Abych měli jasno, kdyby se někdo optával. <laughs> No a je, moje otázka ale nebyla jenom takhle na tyhle, řekněme, mechanické kostýmní záležitosti, ale i na tu psychickou část. Hmm. Předpokládám, že musíš umět udržet tajemství tak nějak jako lidsky a pravděpodobně i smluvně, když by si zjistil, že třeba herečka, kterou oblékáš, třeba známá herečka je v očekávání, umíš udržet to tajemství nebo se v zákulisí prostě drbe, tak jako se drbe ve všech oblastech, ve všech profesích? No samozřejmě, že jako v filmu se to strašně rychle roznáší, tyhle ty věci, no, takže uh, jedna paní povídala, ono to jako hnedka to ví, jako prostě celý plac, jo, pak se to donese, no všude to je prostě, ano, je to jako v normální práci, to zase jako, abych uh, uh, neřekl, že třeba filmování něco víc, než tamhle paní zakazu v jídlu třeba, nevím, uh, taky se tam prostě dějí tyhle ty věci, no. Ale otázka byla, jestli umíš udržet tajemství teď. Jo, takhle, no, <laughs> jakoby jo, asi jo, řekl bych, že jo. Hostem podcastu Slyšíme se je Tomáš Kučera, filmový kostymer. Slyšíme se. Běžný divák si asi neumí moc představit, co všechno obnáší natáčení filmu. No to ve výsledku vypadá strašně easy, všechno hmm. trvá 60 minut a zatím je schovaný třeba rok, dva, tři práce. A není to jenom taková ta naleštěná radost, jak se může o filmová branže zdát, takhle s odstupem, no ale občas si sáháte i na dno svých sil, jak třeba přežíváš ty dny, kdy tě produkce vyzvedne doma ve dvě hodiny ráno a odjíždíš do práce. No, takovýhle časy si pamatuju dost jasně na Carniluro. Tam jsme normálně běžně stávali, prostě ve dvě hodiny ráno končili v deset a druhý den to samý, takže to jsme se třeba týdny prostě nevyspali, protože jsme museli stávat ještě dřív, než speciální make-up, kterým pak nehandával třeba ty rohy a různý prostě e, silikony, že jo, na tělo a tak. Takže v tomhle tomu to bylo náročné, to vstávání a tak. E, zároveň, když jsme teďka točili e, vlastně minulý rok na jaře, na západní frontě klid, tak uh, tam zase to bylo náročné, v tom, že to byla prostě válka a válka sama o sobě je prostě náročná. A oblíkat to, ne snad o tom oblíkání, ale uh, brodit se tím bahnem a tak dále, <laughs> to bylo docela náročné. Taky jsme vlastně museli občas mnohdy stávat dost brzo. A to se točilo v Milovicích, takže tam byly i noční scény. Koukal jsem taky na nějaké ukázky, že tam byly různé i taky speciální efekty, jakože hořící komparzisti. Jak... No komparzisti ne, to, to dělají taky tak jsou kaskadéři, pardon, kaskadéři, ať jsem přesný. Jak potom ty jako kostymer hlídáš tyhle ty tyhle scény, když tady někdo někde ohoří, tak pak musí být ohořelý, ale předpokládám, že to nevždycky úplně vyjde tak, že ohoří tak nějak, jako aby to vypadalo dobře. Tak na nás to je naštěstí jenom co se týče kostýmu, takže kostým prostě O to se starají třeba patinéři u nás jakoby v našem departmentu, a ty se pak starají o jakoby, ten zjev toho kostýmu, co týče třeba nějaký špíny, ohořelých věcí a tak dále. Takže to není tvoje práce. To je tam No špí... hlídat, je to. kontinuitu ano, ano, ale zároveň e, tu práci má víceméně na starosti hlavně patinéři. No. Mm -hmm. jako špině, se přiznám, ne? že tenhle název pro žádnou profesi jsem ještě v životě neslyšel. Takže to je člověk, který hlídá jako vzhled toho kostýmu právě, když tam je nějaká špína, nebo jak to tomu, mám tomu pochopit? Jo, no abych to uh, teda upřesnil, tak u nás v departmentu jsou vlastně tři složky, když bych to mohl takhle roz uh, konkretizovat Tak vlastně je tam krejčovna, švadlenky a tak dále, pak jsme tam my kostyméři, když seš uh, vlastně v kostymérně, tak oblíkáš kaskadéry, uh, teda vlastně to na ně jako fituješ, aby jim to sedělo ty kostýmy. No a pak si to vezmou třeba do parády, uh, asi záleží, jak to má jako rozdělený, Ale většinou poté si to pak vezmu do porádě třeba ty parnéři, záleží co točíš. Jestli má být ohořený, tak oni to prostě ho hoří, mm, opálí spálí. <laughs> mm. Nebo to zašpění, nebo naopak nohy třeba když jsme točili zase naopak Baroko, tak kreslili na látky a udělali třeba i nádherný šaty pro, ša pro herčku. Takže i toto, takže nejsou patinéři, jenom, že to zašpění. ale dělají dělaj ten výsledný efekt na těch šatech, oblecích, všeho, aby to prostě pak na té kameře hezky vypadalo, anebo ošklivě vypadalo. Já jsem trošku teď odbočil ze své otázky, protože vlastně jsem chtěl původně mířit na náročnost té profese. Říkali jsme hmm. tedy na place celý den na druhý den znovu. Jaký máš ty sám osvědčený triky, aby si se udržel aktivní celý ten den a mohl pracovat a jet takhle třeba týden, týden v kuse? že předpokládám, že ne úplně už vždycky se najde prostor na to, aby si, si šel dát šlofíčka někam do karavanu nebo do nějakého zákulisí. No jasně, no, pokud seš třeba... Je to náročnější, když jsi uh, u herců než u kombarzu. protože u komparzov je když vás je víc a uh, kompresti vlastně nejsou na kameře, jsou přece jenom jako pozadí toho herce, takže uh, ano, jsou důležitou součástí, ale nejsou tak důležitý jako ten herc, takže se můžete i zároveň vystřídat s jinýma jako kostemérama a zajít třeba na záchod aspoň, na jídlo, uh, nachodit se někde, odpočinout, takže ano. Uh, v tom, když jsi komparzní kostumér, tak ano, ale když seš právě hrdců, tak většinou to je takový, že se občas ani nedojdeš na záchod, protože stojíš vůbec za tím hercem, herečkou a musíš očekávat, nebo ne musíš očekávat, ale vlastně musíš být připraven na cokoliv, co se může stát. Třeba si dojde tamhle na záchod, tam si něco ušpiní, nebo právě spíš při obědě si něco ušpiní, než na záchodě, no. <laughs> A máš nějaký speciální trénink, třeba já jsem se nedávno naučil uh, si dávat šlofíčka, že si vyspím jenom 28 minut, abych jako opravdu neusnul, ale odpočinul si, máš nějaký takovýhle trik, kterým by si mohl inspirovat ostatní, kteří řeší podobný problém. No to by bylo určitě příjemný si po pospat po obědě na chvilku. No ale uh, pff, já si teďka začal dávat neprůstřelný kafe. Co to je? Z moka konvičky si uděláš kafe, pak tam dáš lžičku masla gý a lžičku toho kokosového oleje, takže... To slyším poprvé. dobře, tak děkuji za odpověď. <laughs> Občas jsi z domova třeba i měsíc, dva, když pracujete na nějakých větších projektech, třeba seriál Foundation pro Apple TV, tak ten se natáčel na Kanářských ostrovech. Jak takhle dlouhá odloučení zvládá tvoje okolí, rodina, tvůj partner? Nenarušuje ti to soukromí takováhle práce? Uh, no třeba moje teta, díky ní jsem vlastně v téhle branži, tak tam mi to přála, protože ona už byla na několika jako místech uh, po světě, třeba na Bahamách, byla na Maltě, v Maroku a různě. Uh, všichni vlastně byli stanočeni, vlastně i můj přítel, uh, zároveň z... <laughs> jsem jim nakonec koupil letenky mým příteli a mým mamce, aby za mnou doletěli, takže tam na pár dní i se mnou strávili pak, takže to bylo příjemný. <laughs> No a jinak teda máš doma pochopení pro to, že, že prostě se třeba měsíc nevidíte, tak tak pak třeba jako si vem dovolenou a slavíte to, že se vrátí. Aby no jsme... no, na, uh, ono naštěstí můj můj přítel, uh, to má tak jako udělaný, vlastně když podniká, tak uh, si dokáže ten čas sám sobě jako uspůsobit. takže když prostě já měl zrovna volno, tak on kvůli mně jako si to volno taky udělal, takže za tohle jsem jako vděčný, že kvůli mně dělá i takovýhle vlastně ústupky, no bych řekl co je na té práci kostyméra vášeň a co konkrétně z té práce je oprus? Uh, no, co je vášeň? A nebo začneme spíš o toho špatně. Co je oprus? No to čekání. To je, když čekáš občas na smrt. No. <laughs> Že to je prostě nekonečný a... Je to, je to náročný, no. v tomhletom, o, té psychice je to hlavně, no, si myslím, na tom Place, ale záleží vlastně, vlastně ta fyzická čas občas, no. Občas třeba čekáš na tu jednu scénu, takže čekáš, ale pak najednou se to všechno nahustí a teď nevíš co, co by, že jo, co najednou. Že to je takový, jako, uh, najednou se to děje moc, až tu jednu chvíli. Takže tři hodiny sedíš a pak za půl hodiny musíš oblíknout 15 lidí. Ne, to ne, to se vždycky oblíkne na začátku dne, nebo záleží, jak si to, Uh, jak si to vlastně jako uh, uspořádáme, ale většinou se to oblíká vždycky na začátku dne a pak třeba může ten komparista třeba sedět celý den nebo i herec třeba, záleží prostě, jak je ten den plán na natáčení. Takže to je to negativní, to je to čekání a co, to, co ta vášení? On no, tak vidíš veškerý to zákulisí, jak se tvoří jednotlivé scény. Uh, třeba, nevím, různý ty akční záběry, co by třeba v Greymanově, že jo, prostě jako pro mě to byl můj první akční velký film a říkal jsem si, tyhle wow, je super vidět ty výbuchy, přestřelky a všechno tohleto, takže to je rozhodně to velký plus na tom. A tam člověk nakoukne do spousty těch triků, že třeba když se dva spolu rvou v tramvaji a ta tramvaj se otáčí na silnici, tak vlastně se to re reálně neděje, protože se ten vnitřek natáčí ve studiu a pak se natočí ta tramvaj zvenku někde e, na veletržní ulici, je to tak? No, přesně tak, my jsme vlastně e, tu tramvaj točili v těch ulicích, jak jela, vlastně v, už i z různých článků je, znám, e, je známo, že to, že vlastně e, ta tramvaj byla na kolečkách, nebyla na tom, <laughs> na těch kolejnicích a zajímavostí je vlastně, že ta tramvaj byla poskládána vlastně ze součástí jako zničených tramvají který se vlastně pak i vrátili ty díly zpátky. Tomáši, dělá ti dobře být ve společnosti hvězd? Přece jen na place se potkáváš s velkými jmény, pozoruješ je při práci, sem tam máš příležitost si s nima potom udělat i fotku. Dokážu si představit, že pokud si byl předtím i jako nadšený filmový fanoušek, já třeba jsem v tomhle takový jako diletant, jo? já neznám názvy filmů, neznám ani vlastně ty hvězdy, poznáme vizuálně, ale kdyby si mi řekl, to je ta a ta herečka, tak říkám, no tak Hezký jméno, jo. A tak mě zajímá, jestli jako tě, to, tě to těší být v tomhle prostředí a být blízko takhle velkých jmén a takhle velkých projektů. Uh, no řekl bych, že je to příjemný. Já jako to filmový fan, já jsem dřív vlastně pracoval i v, v, kině. A už tehdy jsem jako miloval filmy a pak, když jsem měl možnost díky mé teď se vlastně dostat k filmu, která měla už nespočet jakoby, i šancí se dostat právě jako velkým jménům. Třeba když točilo vlastně jako, že Narny, točila Mission byl Casino royal, Království nebeské, dokonce i Gladiatora. Takže k všem těhle hvězdám předním hollywoodským, že ho se vlastně měla šanci dostat a já teďka vlastně tu šanci mám taky, takže za to jsem vděčný, že jsem měl tu možnost. A jak se mezi něma cítím, tak je to příjemný, jelikož musím být v té práci profesionální, tak se snažím držet ten, jak říct, ten odstup. Pokud někdo sobě nepustí, tak samozřejmě nebudu se k němu jako spát. A prostě pro mě je to jako kolega v práci, prostě člověk si musí jako určit nebo stanovit nějakou hranici, že že to vlastně jako, samozřejmě jako kdyby to byl nějaký můj oblíbený hráč, tak jako, Budu jako nadšený, ale potřebuju to trošku udržet na úzdě. Na A nebudeš to moc ukazovat. Já jsem, no. já jsem tou otázkou směřoval vlastně taky k tomu, protože ono ten efekt vlastně hvězd nebo populárních lidí uh, zná každý z nás, že jak uh, někomu zhlížíme někoho máme rádi, protože ho máme vykresleného z nějaké role, představy, způsobu vystupování. Netýká se to jenom filmu, ale třeba i sociálních sítí. A pak vlastně toho člověka potkáš v, v té uh, nudnější části života, Přináš nákupu, při vynášení koše nebo v práci, kdy třeba zrovna nemusí mít náladu. Uh, zažíváš i v tomhle ohledu nějaký zklamání té své vlastní iluze o těch lidech? No já se snažím na lidi vždycky vidět jenom, jako, ne jenom to dobré, ale jako mít nějaké pochopení pro ty herce, protože pro ně to může být taky náročný, že jsou, nevím, když k nám do Česka dotáhnou nějakou uh, hvězdu vlastně, která má ten projekt nějakým způsobem podzvednout pověst běhnout, zas nahoru, tak chápu, že pro ně to může být třeba i stres nebo něco takového, i když si říkáme my jako tak, jako co je na tom stresovýho, blablabla, že jo, tak proto skončí nakonec třeba i v drogách a takovýhle věci, že jo, takže já nacházím určitý pochopení prostě pro tyhle ty hvězdy, když třeba nemají na na v tu chvíli a tak dále, jo. Tak každý máme nějaký svý problémy a hádám, že i oni se vypořádají, jsou lidi jako my, že oni jsou to nějaký nadledi. V podstatě mají každodenní problémy, že tamhle jim třeba někdo umřel nebo tamhle něco, že jo. Dá se ve filmové branži pěstovat přátelství, anebo je to spíš prostředí jako stvořené pro ostré lokty? Um, asi záleží. Já jako teď, když jsme točili to Foundation, tak si myslím, že jsme tam jako našli jako super parta lidí, že jsme se tam vlastně jako spolu navzájem si pomáhali a bylo to vlastně fajn. Takže a myslím si, že s některými se je zároveň uvidím jako i mimo ten film. Nekone se všema samozřejmě, ale jako ve s těma lidmi jako bych se i rád viděl, takže ano, myslím si, že dá se to udělat takový, jaký si to chceš udělat, že jo. Si, u nás je takový heslo, někteří to skoro nesnáší, pojďme si to udělat hezký. <laughs> a my se snažíme. <laughs> Ty jsi několikrát zmínil svoji tetu, která tě přivedla k téhle práci, takže Není tvůj příběh takový, že by si vystudoval kost, divadelního kostýmního výtvarníka a tak se dostal k té práci, ale byl to, bylo to teda kontakt od tety. Zajímá mě teda, kdo je tvoje teta, když ještě takovýhle zvíře ve světě, <laughs> ve světě filmu. A jak to začalo? To si dostal brigádu a, a, a líbilo se ti tam a byl si úspěšný, tak si ti tam nechali, nebo popiš ten příběh. Uh, no já to, měl v tomhle tomhle vždycky za svůj vzor, protože si mi líbilo prostě, jak byla úspěšná ve, spiráci, ve své práci a právě, že byla jedna z těch lidí, která třeba když měla vedle sebe toho slavného herce, tak si řekla, no tak je to nějaký herc, no tak co, jako, že jo, kdyby tamhle byl jako Brad Pitt, no, tak Brad Pitt, no tak nezájem, že jo, ale prostě důležitý u ní bylo vždycky se soustředit na tu práci, samozřejmě, tyž, teď to vyznělo, jak kdybych já se nesoustředil na práci, samozřejmě, ale jako Uh, u ní to bylo uh, potrženo tím, že nejenže měla tu školu, kterou studovala v Brně, myslím nějakou textilní, a uh, prostě byla šikovná v té práci, Všimali si toho i ty výtvarníci, že jo, proto se jí třeba i nějaká, uh, teda i nějaká, <laughs> uh, i docela uh, slavná designérka, jejíž jméno jsem teďka bohužel zapomněl, ale spolupracuje hodně s tím, uh, s Ridley Scottem právě, to tím jméno asi něco říkám, ano, možná, ano, režisér. Ano, <laughs> jsem <in. laughs> no, tak ona s ním, s ní právě dělala Gladiátora, Království nebeské a pak tuším, že ještě jeden film, ale teď si nemůžu vzpomenout jaký. A díky ní právě i toho, jak si teta prostě udrží nějaký svůj systém, jak má být takhle, takhle tamhle to a tak, že je prostě hodně perfekcionistka. A má ráda, když to má svůj pořádek. Takže tohle se na ní vážím, že prostě má v tom nějaký určitý systém, který prostě funguje. A převzal si to know-how její? No, jako snažím se, no, jako já jsem hodně cepovaný. Takže, jo, a jak jsi říkal o té brigádě, tak ano, zprvu to byla vlastně taková brigáda, vlastně i původně, když jsem pracoval ještě v kině, tak tehdy točili The Catcher was a Spy, tam třeba hrál Paul bylo to vlastně o baseballistech. Bylo to strašně zajímavý a vlastně mě tehdy se tam ani jako moc nechtělo, ono mě furt jako lákalo, tak pojď na to brigádu, tam si něco viděla, vyděláš, říkám si, ne, ty jo, tam nechci, že jo, uh, brigada v Sinestaru, to je lepší. <laughs> Takže jsi tě vzala tedy... do práce jako výpomoc a tím to začalo? No, jako by jo, no. Zároveň jsem jako by nevěděl, kam můj jako směr vlastně jako, který musím se mě vydat. Ale říkal jsem si, že když jsem filmový fanda a tohle je jedna možnost, jak se dostan k tomu filmu, tak si říkám, tak proč ne? Tak jsem to zkusil a nějak jsem tam zůstal a teďka mě to vlastně jako fakt baví. Být v tom kolektivu těch lidí, teďka prostě... Uh, Zároveň nějaký seberozvoj můžeš jakoby i na tom place získat, protože musíš tam být vlastně dost, uh, dost přítomen, bych řekl. <laughs> Se. Filmový kostymér Tomáš Kučera je hostem podcastu Slyšíme se, bavíme se o jeho práci i o náročnosti téhle profese. Filmový průmysl Tomáše dostal stejně jako řada dalších uměleckých profesí velkou ránu v době pandemie covidu. Ty jsi šel prodávat kačky, vařil si kafe, zkusil si taky finančnictví. Jaká to vlastně byla zkušenost? Byl to pro tebe hodně velký skok a šok? Tak v tu chvíli se to pak nejvíce jakoby vlastně ukázalo to, kdo už u toho filmu má nějaký jméno a kdo vlastně má ty kontakty a kdo si nějakou tu práci udrží, protože když tady u nás nebyly ty zahraniční filmy, byla tady třeba nějaká německá myslím, produkce a pár jako malých projektů se sem dostalo, ale nějak ve směs, jako spousta lidí bylo bez práce, včetně mě teda. A na mě se to podepsalo minimálně tak, že prostě jsem si uvědomil nějaké věci, které jsem třeba jako v těch předešlých letech vlastně úplně třeba trošku flákal, že, jo? že třeba? jsem vlastně tak nějak jsem se jakoby upřímně trknu vozil vlastně po té vlně, když vím, že tam mám tu tetu vlastně v tomhle promyslu, že tam mě tam vlastně udrží. Ale pak, jak jsem dostal tu životní facku, tak jsem si říkal, hele, takhle to nepůjde. Takže, takže jsem pak vlastně chvilku byl v Manfieldu, chvilku jsem byl v kavárně v Padobici, pak jsem byl vlastně i v partners finančním poradenství a vlastně v každé té profesi jsem si něco vzal. A myslím si, že teďka se snažím hodně na sobě pracovat a každým dalším projektem se posouvat zase dál a uvědomovat si ty chyby, vlastně, které jsem předtím dělal, a že jich bylo. No a spousta lidí, nejenom z tvé branže, ale třeba z profese cestovního ruchu změnila úplně práci. Změnila úplně hmm. profesi, proto třeba se v Evropě teď nastává ta prá, nebo nastala ta prázdninová letecká krize, protože nebyl personál, protože se z té rizikové oblasti přešlo do něčeho jistějšího. Hmm. Neměl jsi zajít úmysly, že by si třeba zůstal, nevím, v té kavárně nebo že by si se stal finančním poradcem v Partners a už se nevrátil k té, k té práci? No upřímně jako mě to chvilku vlastně bavilo, tak mě to bavilo vlastně jako v každé té práci. V každé práci jsem si našel něco jako dobrýho, no. Takže ano, občas jsem ze měl zajíčí úmysly vlastně, když to tak řeknu, um, v tom Manfieldu bylo tam vlastně, když člověk se řekne jako nabízet jako sekačky a takovýhle věci, tam zvedat nějaký pytel s, s, hlínou, že? a uh, pilinama a tak dále, tak jako se na tom zábavný, jo? ale jako v každé té práci, v té kavárně jsem se aspoň naučil kafé, latte art, že? A tak, ve finančním budenství aspoň se konečně hlídám svou kasu a všechno neutrácím minimálně a každý, každá práce mi fakt něco dala a ano, i občas ty myšlenky se objevily, ale jako, jak říkám, nakonec se mě ta cesta svedla zpátky k filmu. No. Ty už jsi to několikrát zmínil, že vlastně ta tvoje kariéra je opřená o vztahy v rodině, že ti k tomu někdo pomohl. Když by si teď Kon měl dát nějaký tip nebo doporučení pro člověka mladého, který by si chtěl vlastně zkusit nějakou takovouhle profesi u filmu, chtěl by se dostat do zákulisí filmu a pracovat tam, mm -hmm. existují vůbec nějaké cesty bez známostí? No, jako narážíš na dobrou otázku, protože spousta lidí mi skrz Instagram třeba píšou, že když teda zahlídnou třeba, jakože že teda jsem u filmu, tak se ptá, jako Uh, jak jsem se k tomu dostal, že jo? když posléze pak uh, můžu přesdílet teda nějakej, uh, nějakou tu zajímavost z filmu, když už je zveřejněný, tak se mě ptají, ty ty jsi u filmu, že jo? třeba když jsem pak zveřejnil jako, uh, třeba nějaký fotky jako z Greymana, pak když už to bylo venku, tak, uh, tak se mě začínali jako lidi najednou všímat, a, nebo ne, mě všímat, ale těch, uh, prostě toho, co dělám, se začali všímat a řekl si, ty, ty děláš u filmu, a říkám si, no, jako dělám u filmu, no, a, a jak se k tomu dostal, baloba. A pak se ptá, jako, že jestli je i pro ně nějaká jako, cesta sem dostat, jak se, se zeptal, a hádám, že primárně přes známosti, rodinu, přeznámosti uh... no, přes známosti a rodinu. Chtěl jsem podotknout na to, že třeba uh, v cizích zemích, to je tak třeba v Anglii nebo v Irsku, že na to mají školy, vyloženě jako třeba na uh, kostýmního výtvarníka u filmu, ale taky pak záleží, jako prostě, jestli si tě někdo všimne, chce si tě vzít do týmu. Prostě tady i v České republice je to o tom, aby si vytvářel nějaké vztahy uh, s lidmi. A prostě pokud ty vztahy nemáš, nemáš ty známosti, nemáš ty kontakty, tak i uh, já nebo jiný kostýmer si můžu prostě ocitnout bez práce. Ale co já teďka vím, tak spoustu velkých projektů se sem žene do Konečně za zpátky do České republiky, díky tomu, že nám zvedly pobítky. Jem zvedly pobítky. <laughs> prostě to velký téma, co se ano. řešilo už strašně několik měsíců a všichni se, jsme se vlastně báli o práci. Tak všichni jsme rádi, že nakonec uh, snad ta práce bude, ale možná spíš nebudou lidi. Se? Sám o sobě mluvíš jako o. Cestovateli, fotografovi, e, máš vůbec prostor cestovat i jinak než pracovně? Protože zatím, z toho, co mám možnost tě sledovat na sociálních sítích, na tvém Instagramu, tak jsem spíš vypozoroval, že většina tvých cestovatelských příležitostí je právě v pauzách mezi natáčením. Ale e, jak, jak vlastně můžeš plánovat třeba svoji dovolenou? A pak na to navážeme ještě další otázkou, kterou jsem e, před chviličkou zapomněl jak vlastně dokážeš plánovat svoji práci, protože taky to není úplně jisté, že bude že zrovna za měsíc práci, pokud nejedeš aktuální projekt. No, hnedka se chynu ty poslední otázky, máš pravdu. Přesně tohle mě teďka jako taky těžilo vlastně, že teďka s těma projektama oni se různě posouvají a tak dále, ty máš už na plánu nějakou dovolenou a pak ti najednou řeknu, hele, chceme tě o týden třeba dřív a tak dále a ty najednou, aha, ok, s tím jsem nepočítal. <laughs> uh, to je blbý docela. <laughs> A jelikož jsme všichni vlastně živnostníci, tak jako můžeš říct, že hele, ne, já to neberu, ale pak je možný, že ti te třeba ta vedoucí kostýmní už příště nezavolá. To je taky možný, no. Takže tady to jak jsem předtím náražel na ty vztahy, že prostě musíš i nějak vůči těm vedoucím být by třeba ochotnej se vzdát jako prostě nějakých svýho třeba času volného, no. Aby se ukázal jim nějakou i lojalitu a tak dále a plánovat dovolenou, je to hold těžký, no. <laughs> Rád bych si naplánoval dovolenou třeba i na příští rok, ale nevím, co přijde za projekt, jestli bude nějaký projekt. A nebo už můžu na to vykašlat a prostě říct si, hele, já prostě pojedu a je mi to fuk. Žiješ v Pardubicích a navzdory svojí práci, kterou máš, tak se zatím nepřesunul jinam do světa, přestože už si těch lokalit procestoval docela dost, minimálně teda v Evropě. Naláká tě to změnit, změnit místo bydliště a zakotvit v jiné evropské zemi? Uh, no tak uh, minimálně díky už filmu jsem si mě, jsem měl možnost uh, zkusit si život vlastně v tom, že jo, na Kanárech, kde jsem vlastně strávil těch dva půl měsíce a asi by se to dalo přirovnat k normálnímu životu, protože jsme vlastně chodili jako běžný člověk do práce každý den a o víkendu jsme měli volno. Takže i tak jsem si mohl zkusit ten život tam ale vlastně mi to tak nějak jako stačilo, A zároveň mám i nějaký sny, třeba jako nevím, třeba, že bych na tři měsíce se osíval do New Yorku, ale nevím, jako jestli třeba na celý život. To jsou pak otázky a zároveň, když má člověk i jako uh, nějakého partnera, tak, jsem, tak by se měl ohlížet i na něho, že jako uh, co jsou jeho priority, jestli chce tady zůstat nebo jestli chce někam pryč. Uh, ale ano, měl jsem jako občas i takový myšlenky, že bych třeba žil i někde jinde, no. A která země by, by to byla a proč? No napadla mě nějaká uh, azijská země, protože tam je to občas takové i, když si vezmeš Bali, Sri Lanku a tak dále, že to jsou takové jako ráje na zemi, že jo. Tak je z tohohle jako dovolně mě to lákalo a nevím, třeba se tam někdy zase podívám na pár měsíců, jako asi ne na celý život, ale mě se vlastně v Česku líbí. Takže takže asi nemám důvod utíkat vyloženě. A taky z toho Bali by se ti špatně chodilo do práce tady do, na praský, no, to rozhodně Na no. preský lokace. Nejvíc příjemný by bylo, kdybychom tam natáčeli, samozřejmě, že jo. Párkrát jsme tady zmínili tvůj Instagram, Tom Kučka. Kuchar? Kuchar, Tom Kuchar, zní to jako hollywoodská uh, superhvězda. No, ale normálně jsem Tomáš Kutcher. No. a to zase dobře, že jsi nedal nějaký umělecký pseudonym, to je sympatický, že pod svým uh, opravdovým jménem vystupuješ. A já o tom Instagramu mluvím hlavně proto, že uh, ty občas, když smíš, tak nazdílíš i občas něco z natáčení. Uh, je tam přece jenom nějaký riziko, kdyby si prozradil nějaký filmový tajemství, hrozí ti nějaká pokuta, protože předpokládám, že i na to smlouvy myslí. No, podepisuješ s produkcí smlouvu o mlčenlivosti, ty to možná určitě taky znáš, nevím, z pořadu, když uvádíš nějakou reality show, tak nesmíš prozradit vítěze, že jo, než bude znám v televizi, pokud to není jako našivo. E, tak stejně to je i u nás, samozřejmě o filmu, dokud nevíde prostě ven, tak nemůžeš nic z toho filmu, co se týče kostýmů, tý, těch kulis, jakýkoli zákulostních informací. E, prostě by se nemělo jako fotit na placeno a pak to někde zveřejňovat. Záleží, e, záleží no. Ale pak, když už je uh, film venku, nebo seriál, tak pak už je možnost sdílet nějaké třeba fotky ze zákulisí, nikoli třeba z monitoru, co máš. Uh, z monitoru můžeš nahrávat jedně. tehdy, když potřebuješ třeba vědět ty uh, návaznosti, kontinuity, a je to čistě jenom pro účely toho projektu. Nikam dál se to už nesmí zveřejňovat. A máte Takže tam tak, nějakou takovou, řekněme, jako pokutu, no, sociální no, sítě policii, která vás kontroluje, co jste kde sdíleli a, a hrozí vám pokutama, když potom prozradíte něco víc? No produkce si to docela hlídá, no. Jakože... Uh, uh, asi hádám, že kontroluje třeba nějaké ty Instagramové účty nebo Facebooky, jestli náhodou tam člověk něco nevypustí, tak je na to člověk buď slušně, uh, slušně jakože upozorněn, anebo prostě rovnou pokutován. No. Už se dostal nějakou pokutu. <laughs> Já zatím nesnažím se držet všecko na úzdě a uh, vlastně neukazovat uh, veřejnému jako vlastně světu Jenom to, co je prostě v rámci možnosti jakoby, pustitelné ven. No a na co se kouká na Netflixu člověk, který je u výroby některých těch filmů? To mě zajímá, co v poslední době si tam viděl, co tě zaujalo, nebo třeba můžeme to rozšířit i na ostatní platformy, nemusí nutně Netflix, tak na co se ty doma sám koukáš, co tě nejvíc baví? Uh, no tak já většinou koukám na takové ty odpočinkové filmy, které vlastně, který moc jako nemyslíš. Ale třeba teďka poslední dobou mě zaujalo Stranger Things, to jsem jako vlastně uh, vdechnul, nebo vdechnul, <laughs> sledoval jedním dechem skoro. Takže to mě hodně bavilo a zároveň rád sleduju i vlastně ty projekty, na kterých pracuju, no, že rád se kouknu pak, jak to vlastně vypadá v té postprodukci, nebo po té postprodukci. A koukáš na to jako běžný divák, nebo s ovladačem stopuješ a... <laughs> no samozřejmě už na to koukám trošku s tím filmarským okem, že třeba tamhle si uvědomíš, že tamhle byla chyba, hele, tamhle třeba vystřelili toho týpka, který tam měl být, ale nakonec tam není. <laughs> a třeba i v tom Grimino, když na to poukou, poukážu zrovna, tak bylo zajímavé sledovat ty scény, kdy prostě jako jsme třeba na náměstí republiky, vlastně ta tramvaj měla srazit vlastně tam, jak je Unicredit, myslím, banka tam je, tak má stražit ty sloupy, ale ty sloupy jsme strážili třeba na jiném místě, že? a pak se to prostě spojilo ty záběry. A nebo když vidíš, že vlastně většinu těch ačních scén udělá uh, Goslingův vlastně jako uh, kaskadér, který má na sobě akorát pár teček a pak se tam dá ten jeho obličej, takže... Wow. To jsem natožel, Takže já, uh, oni byli vlastně dva štáby na Graymanovi a já byl na tom jakoby akčnějším, dejme tomu, s tou tramvají hlavně. A druhý byl vlastně u toho Rudolfína a já byl na, u té tramvaje a tam vlastně celou dobu skoro byl ten jeho kaskadér, Já tam toho uh, rána viděl jako málo kdy. Tomáši, díky za tvoji účast v podcastu, slyšíme se, bylo to pro mě hrozně zajímavý. Mm, také děkuju. A doufám, že se ti bude dařit a že budeš mít na svém kontě za dva roky, až se tady třeba potkáme znovu další dvacítku, třicítku filmů a, a budeš spokojený. Tak hodně štěstí. Děkuji moc sobě taky. A vám děkuji, že jste doposlouchali a dokoukali podcast, slyšíme se až do konce. Můžeme se společně potkat hned na několika platformách. Možná se na nás díváte na YouTube kanálu, slyšíme se podcast show. Pokud jste nás tam rozkoukali a chtěli byste nás doposlouchat, tak si můžete podcast Slyšíme se pustit na Spotify nebo ve vašem iPhoneu v aplikaci Podcasty a náš záznam pořadu můžete vidět také na Stream .cz.